Zdravím, tak stěhování začalo. Soláry mám, pod solára mám králiky, všude možně, tak je musím vyndat a dát do traktorku, protože už tam jsou přes hodinu, takže rychle jdu vyndat, naházet tam, ať se tam můžou hrát. Ale konečně prvních pár věcí, dneska tady přespím a zítra budu pokračovat ve stěhování. Ta je úplně hotová, že jsem ještě nepustil. Ta, Elina. To už hledá, kde to přeskočit. Furt koukám, jak tam panáška kouká, přes který plot to přehodí. Aby mohlo zdrhnout. A máš svou práci. Mladý vypustím jako první, že těch je tam nejvíc a mají tam největší vedro. Tak ať si můžu tady vyskočit ven. Můžete ven? Prdělové. Myslím, že sami jen tak nevylezou. Tady jim zkusím trochu pomoct. Nazdar mládeži, tak pojďte. Hop, už vám tam musí být vedro. Tak šup, jeden. Druhý. Pojď. Otvůrko malá, jen nažraná. Tak třetí. Pojď, čtvrtý. Tak. A už je venku. Teď to dneska trvalo nějak dlouho vyskočit. Nazdar. Nazdar. Prdělo. Tak, tohle tady dostanete, máte navíc. Tak, teďka bacha, musím ještě vylíst. Bacha, ti nevezmu kůži sebou. Tak, tak. Tak. Ne, první, prdělej. Těch je pět. Dva jsem dneska prodal, nebo dvě ty samice. A s pánem jsme se úplně nepochopili, že on původně psal, že chce od stříbrný samice samce. A teďka napsal dneska, to je asi týden 14 dní zpátky, jsme se bavili. A dneska napsal, že chce šedý samice. Tak jsem myslel, že chce samice od té stříbrný. No on chtěl tyhle ty dvě šedý. A zrovna se proto přijel tatínek místo něj, tak hold bohužel. Sorka, můžete přijet, ale dneska už tam měl čas a já to dneska už stěhuju. Takže takhle máme prvních pár. Tak, dobře. Tohle je ta nedokonalá, nebo ta? Ne, to je ta v pohodě. Tak. Další. Tohle bude co? Tak, jedna sem, jedna tam, která kam půjdete. Hop. Jedna si vyskoč. Šup, ven, jedna, hop. Hop, prdělo. Tak, vyskoč. No vyskoč, ven, šup. Neboj se, ty troubo. Co pak, vy jste se rvali, ty dvě, co? Rvali jste se, že tam jsou chlupy? Tak pojď, já ti vezmu za kůži, máš smůlu. Hop, tak, hodná. Druhá, hop, tak. Druhá, šup. Je koza, dobrý, je za mnou. Tak, ty šup, ven, taky. Já tě vyklepu. Utíkej ven. Utíkej. Ještě. Tak, hodná. No, jedna. Druhá. Paráda. A teďka je vidět, o kolik je tohle sto větší. Tak, a tady máme poslední. Táta a senátoři. Končím všechny venku. Tady můžu objevovat svět. Máme tady hromadu zeleného, doufám, že se nikam nepodhrabou. Tata řve, protože neumí vyskočit ven. Kde je? Tam to bílý, nahoře. Má neumí vyskočit ven, tak tam řve a řve. A tohle se potvora, která umí utíct, tak ta tady chodí okolo a už se snažila dostat dovnitř. Koukala na králiky. A půjdete obě dvě zpátky. A jestli budeš chodit po venku, tak ti tam dám pro vás, abys to pochopila.
A hlavně já musím zvednout ten plot. Protože jinak to v životě nepřestane přeskakovat. Po kousek tam musím dát nějaký provázek nebo něco. Pak to se bude fungovat. Ale zahrada. Zalitá, to dobrý. Jo, to je nějaký rzetmový. No. Jo, dobrý. Zahrada zalitá, tak je to v pohodě. Teď uklidit, vytáhat všechno z auta a můžu pokračovat. Chudáci jsou celý takový opařený z toho. Mladý těm to asi tolik nevadí, a ty starý. Kor tyhle ty dva původní, ten samec a za ním je samice, tak ty prostě leží a nic nedělají. Tak na první pohled. Ta zahrada vypadá docela dobře. Ale jak trošku pršelo, tak jsem zjistil, že tady asi trošku zavřu dobře slimáci. Páč. Tady z okurky ještě něco zbylo. Tady nic. Tady nic. Tady zůstaly dva listy. Tady to je sežraný. Tady to je sežraný. Tady ten ohryzaný. Když dojdu sem. Tak tady na té straně jsou jakž takž. Tady něco ještě zbylo. Tady ten je skoro komplet ožraný. Tady z toho jsem sundával slimáka. A nevím, co jsem všechno vysadil tady kolem těch melounů, ale něco tady roste. Všude na všech hromádkách. Vím, že to jsou nějaký většinou květoucí. Tohle strana to je zase nějaké to zelí, co mi tam zbylo, nebo květák, nebo co si. A tady to jsou nějaký květoucí věci. Stejně tak tady, co už je ohryzaný, to taky měl kvíst. Stejně tak tohle má kvíst. Tam je to zase nějaký květák. A asi budu muset posápat. Tohleto z česneku. Ty nějaký, a ne, jak se jmenuje česky. Ale brambor z Loňska. Ty tady jsou za všude, tyjo, potvory. Tam je taky. Tady jsou další. Tady je v cestě. Tady jsou trošku větší brambory. A to jsem si myslel, že jsem občas nechal jednu takovou malou, nebo jako konec palce, takový malinkatý jsem nechával. Tady taky pryč. Co jsem měl tady jahory, tak ty jsou taky pryč. Tady jsem našel tři jahory, všechny tři jsou rozkousaný. Tohle je asi pták. A tohle jsou slimáci nebo nějaký brouci. Takže hit paráda. Ale jinak zelený to je. Jo, a ještě co jsem zjistil? Tak přece jenom nějakou kedlubnu jsem tady měl. Ale kedlubna. A tady malá kedlubna. A zbytek asi zelí nebo květák. Fialový je určitě zelí. To vím, ty jsou moje. A tady jsou ty zdechlinky. Jestli na tom něco je. No, nic extra. Taky ožraný. Nic na tom, nic na tom. Tamhle už květy, hele, tady už je čili. To za kusy, jestli žerou slimáci. Tady taky vypadá nějaká pozdechlá. No asi žádná pecká úroda to nebude letos. Česnek. Ten je v zemi a brambory. Ty jsou v zemi, to v pohodě. Tady nějaká ta původní dýně s nějakou paprikou. Ale já jsem tady zapích. Do té trávy jsem zapích semínko a ono roste. A tady jsem zapích ještě jedno a taky roste. No a pak jsem rozsypal slunečnici, ale to nevidím. No slunečnici jsem tady takhle rozházel úplně všude do trávy. Ta asi nevyroste. A tady jsou. A tady to teďka jak pršelo, tak se rozrostlo teda hodně proti tomu, co tady byly dva lístky předtím. Snažím se protáhnout kabel od soláru. Tenhle ten. Touhle s tou požírkou. Myslím si, že asi tam měli i možná větší velikosti, ale samozřejmě jsem byl koupil, protože napsali tam já nevím třeba 15 mm vnitřek, tohle je 6 mm kabak, jsem si říkal, to se vejde jako prd. No, nevešlo. Když jsem přidělal jeden konec, ten černý, ten jsem zkusil protáhnout a pak jsem protáhl ten a teď se snažím, mám chycený a teď se snažím to tam nějak tak protáhnout. A pomalinku to tam jakože projíždí. A potřebuji teďka srovnat, abych srovnal černý a červený.
že tohle to mělo být nějaký UV stabilní, i když tenhle ten kabel by měl být podle mě taky. A prostě tohle je aspoň trošku ochrana, co bude, co povede vlastně takhle kolem střechy potom nějak. Takhle by to mělo víc potom kolem střechy. A tady je děura, tam je nějaký ten kusý krk, který mám protežený skrz. Tam doufám, že se taky vejdu, jako tady. Jinak jsem víte kde. Takže já jdu pokračovat, abych přetáhnul tenhle ten had přes ty další dva hady. Jo, je pravda, že nevím, jsem řekl, že jsem si už přivez právě soláry. Jo, ono to vlastně bylo vidět v autě, že jo, když jsem dělal to první, když jsem odjížděl nebo přijížděl, tak to bylo vidět. Prostě mám tyhle ty blbosti, které musím nějak předělat. Zatím jsou baterky. A nějak to tam prostě zadělat, abych mohl fungovat. Dneska to provizorně, pak se s tím pohrá trošku líp. Ale to je hlavně ten kabel, abych to mohl protáhnout skrz boudu. Nebo skrz tiny house. Tady mám ten husí krk, který mám skrz boudu. Tady se do toho naspal ty dva kabely. Obmotal jsem to normálně lepící páskou, to elektrikářskou. Už jsem se jednou předělával, protože tady jsem měl moc velkou boule, jak jsem tam obmotal provázek. A ještě tohle sto. Ale ty to tady mám připravený, hlavně mi to někam nespadlo. A teď zevnitř to potřebuji natáhnout skrz. Tohle sto, ne všechno, ale většinu bych potřeboval vnitř. Perfektně uklizeno. Ale tady se takhle rozsvítím a už vidím. Tak a já potřebuji tady tohleto, jestli tam je vidět. Tenhle provaz je potřeba vytáhnout tuhle s trubkou, abych to mohl přidělat. Takže jdu tahat. Tak, zkusíme lehce zatáhnout. Když ten provázek najdem, takhle. No ideálně, kdyby na druhé straně byl ještě někdo, kdo by mi to tam dával, že jo, ale bohužel jsem to sám, ale nebo já tam jdu zkusit z druhé strany strčit a pak to vždycky tady vytáhnu. Jo, ve dvou se tyhle věci dělají určitě líp. No už se to ani nehne. Ale ještě k tomu mám takovýhle slabý provázek, tak to zkusím ještě zdnout. Hele, teď to jde. Že by se mi to povedlo. Tam je vůbec něco vidět. A ne. Ještě kousek, pojď, ještě kousek, to určitě půjde. Jo, už ho cítím tady, takže uči. Ha. Povedlo se. Mám ho tady. Jo. Konečně jedna věc se povedla. Kamera to moc nevidí, ale jinak jako pro moje oči, tady je světla až. Mám rozsvícený tam a tam. Měl jsem ještě nahoře, ale tady dole nebude vidět. Zamknul jsem si dveře. Jenom se těším, až to budu někdy v noci, až budu potřebovat třeba na záchod, tak až to budu muset rozdělat. To bude skvělý. Ale je to zavázaný. To je taková drobnost, kterou budu muset ještě vymyslet, no. Tady je trošku děura. Tady je trošku děura. Chtělo by to dveře, nebo ono by to chtělo víc věcí, než se sem nastěhu, ale řekl jsem, že od června tady bydlím, takže už sem stěhuji úplně všechno. Jenom musím vymyslet, kam veškerý ten bordel, co mám v bytě ve Blonci, kam to vyházet. Potřebuji nějaký velký konťák. Ale mám to hromor věcí, které bych si chtěl nechat. A sem se teda nevejdou. To je peklo. Když se z, kolik to má, dejme tomu z 50 metrů čtvrtečních se mám přestěhovat do 12 metrů. A když tady není ani jedna skříň. A skříň se sem určitě nevejde. Do rána jsem přežil v pohodě, spalo se skvěle. Až na kohouta, který začal kokrhat, já nevím, půl čtvrtá myslím to bylo, nebo kdy. Prostě jak bylo trošku světla, tak začal kokrhat tak blázen.
A počítal jsem to, skončil jsem u 30 a kokrhal dál, takže jsem myslel, že kokrhal 40krát v kuse. Nevím, jestli má taky někdo taky dal magora, nebo to jenom to nestane, jestli takhle bude pokračovat, tak mu zakrou tím krkem. Jo, ono by to chtěl poslední dveře a pak bych ho asi neslyšel tolik. Kuzlata ty zase, když mě vidí, tak furt mečej, takže tady jako ticho tady není nikdy. A teď si právě, že ještě brzo ráno, abych nepohodil soused, že tady budu dělat něco venku, tak si tady hraju s tou elektrikou. Takže, zatím jsem zvládnul přehodit si tyhle, ty, co jsou černý kabely, minusy, plusy, červený kabely, tak to jsem si přehodil, tuhle krabičku, což je 12 V, na to přijde právě ještě na tohle, ale nemám, zapomněl jsem si ty koncovky, nevím jak se jmenujou, takže to nemůžu udělat, takže můžu připojit akorát baterku na měnič na 220 a tady, no mohl bych si tam přidělat jedno USBčko a nepotřebovanou jedno USBčko, jsem koukal, že i na tomhle tom, to je ta od EP Ever 2kW měnič a tady jsem koukal, že má i jedno USBčko, takže když tak mobil se nabít můžu a tohle je ještě, co jsem měl doma, na to je napojená klasická stará trojzásuvka, takže jako případně mám. A když zapojím tamhle kabely, tak na to můžu zapojit i soláry. Tak to nebylo tak složitý. Sice radši nebudu říkat, co a jak tady mám, protože tomu stejně nerozumím. Ale tady mám normálně zapojené baterky dvě. Ty jsou obě dvě z Číny. Dohromady 440 Ah. Tohle 200, tohle 240. Měnič na 2 kW, zkusím to USBčko. Nabím. A tady je potom 12 V, tady jsem se nechal jednu autozásuvku klasickou. Tady to můžu odpojit, jo a já jsem vlastně koupil ještě, pak se musím, no měl bych sem dát, když jsem si koupil odpojovač na soláry. Tak to pak budu muset asi ještě předělat, tohle se asi budu se dát níž a sem by měl jít ještě jeden takovýhle bazmek, abych mohl odpojit z ty. A jinak takhle jednoduše. Světla zatím furt svítí na téhle baterku. Jestli to chcete někdo prohlídnout z dálky. Potom co jsem si dohrál tam s elektrikou, kterou jakž tak mám funkční asi, tak jsem šel tady přehodit kozel slepice, aby měli zase čerství. A tentokrát jsem s tím pohrál, aby to bylo tak, jak to má být. Že jsem celý to, kde je ta síť, tady to asi bude vidět nejlíp, jsem to celý vysekal, aby to neseděl v trávě a ta elektrika fakt fungovala. Takže nevím, jestli se mi tam něco snažil dostat, nebo tam ty dvě trouby. Jo a ještě dost dobrý bylo, tady přistál nějaká moucha na to. To byly jiskry, když tady je fakt normální blesk. Jsem musel běžet jako se podívat, co se stalo, jestli jsem tam nějaký drát neprokřížil. A tady, nevím jestli si hráli ty dvě, že to je 100% překousaný. A tohle je ta část, kde není elektrika, ty nevím jestli to zaplí, myslím že ne. A tady to je překousaný, že? Tak to pak budu muset nějak asi stáhnout, nebo nevím, něco s tím asi udělat radši. A takhle to má celý. Nově, tady dostali větve, já jsem z toho potřeboval tadyhle, protože jsem jí to zvedal, kvůli týhle tý, jsem to musel zvednout. Protože ona to vždycky přeskočí. Pak vždycky jde tady něco otravovat, když já to přesně nepotřebuji, tak jsem tady prostě dal aspoň jeden provázek. Ale je to obyčejný přírodní provázek, takže do toho, kdyby se náhodou zamotala, tak to prostě přetrhne, že to jí nic neudělá. Hele, ona si prostě nemůže vybrat lepší místo, než se lehnout na kývl. To je trotl. Tam je to trošku normálnější, hlavně neumí utíct. To zase, s ní zase je problém, že ona leze furt dovnitř. Takže každá má něco. A tady když jsem měl zaplít, tak tady to házelo hroznou jiskru do země, tak jsem teďka zkusil zvednout. Naštěstí jsem si koupil už tyhle plastáky, tak jsem tady zkusil jeden strčit a musím to zkusit zapnout, jestli to bude líp fungovat. Ale vidíte, jestli to celý vysíknul a tady co byly předtím, tak jsem trošku přijel sekačkou, ale jak ta trava lehla, tak to vůbec nechtělo brát. Ale kdyby to vypadalo všude, je to hnedka lepší. A to byste museli rychleji zžrát, jo? No a jsi tam zavřená, teď to musíme otestovat, jestli takhle je to dobře, jestli takhle už dáš pokoj,
Zrada všeho tady máte dost, jo, ještě vám musím hodit vodu. Tadylec. Tak, teď se mi to prosměno dotýká někde tady. To určitě slyšíte. A předtím to bylo úplně na konci. Tak se dnes schválně podívat. Jak moc to ještě je tady. Jo, tady to bude asi taky ještě. Někde to tady taky slyším. Jo, tady se dotýká kousek toho trávy. Tady už je to lepší. Jo, a tady to leží na zemi. Tak tohle ještě musím předělat. Myslím, že ten foťák by to měl vzít docela dobře, ten zvuk. Jak ta elektrika mlátí do země. A minule, jak jsem měl dlouhou trávu, jak jsem měl v dlouhý trávě, které mi se někde dával na video, vím, že se to dával, akorát brácho, jestli to posílal. Tak to je přesně, kde byla ta elektrika, jak tam je ta tráva spálená od toho proudu. Tak je to úplně černý, jak suchý, spálený. Tak ještě tenhle kus musím kousek zvednout teda. A nevím, by to mělo být dobrý. No, kdyby ten pozemek byl rovnější, tak je to taky jiný. A nebo kdybych měl takový trotli, že bych nemusel dělat takové věci. Původně to bylo proti liškám. A teď to je víc proti kozám, ale my tady nezdrhali a nemusel jsem je chytat po silnicích a všude možně. Tak jdu ještě pro jeden tyčku a do to ještě dodělat. Tak nakonec jsem ten plot ladil docela dlouho, ale myslím, že se mi to povedlo, protože jsem si šáhnul a dostal jsem takovou ránu, že jsem se tady padnu. Zjistil jsem, že ty dvě potvory, protože kdo jiný tady žvejká kabely a už jsem je několikrát viděl, takže tenhle ten kabel, na plotě, tak ho zvládli tam někde překousat a samozřejmě, když jsem to měl vypnutý, tak ona ještě přijde poslední rána. Já jsem z toho chytnul. Ty vado. No tak jsem tady oblepil, ty co jsem našel. Tady to jsem ještě zvednul, že to vypadalo, že to tady mlátí, ale to bylo asi ten kabel. A když jsem pak seděl u boudy, u tajny a přijde, co ještě potřebuju, nebo co chci udělat, tak si akorát tik, řev jako, nebo jekot a potvora, co vždycky se snažila skákat přes a se někdy dotkla a zařvala si. Takže konečně zase chápe, že ten plot nemá ho přelejzat nebo podlejzat nebo cokoliv. Jenom by mě fakt zajímalo, kdo tady překousal, jestli to byli oni anebo něco zvenčí. Ale je to jediný místo, jako ten spodek je jediný, kde to není pod proudem. Takže tam kdokoliv můžeš vykat, jak chce a nic se mu nestane. Že poslední drát je tady to, tam je poslední drát a tady dolů už nic nevede. Tady ty právě, co jsou na zemi, tak ty jsou bez. Je zajímavé, kolik lidí to dělá, že to fakt musí takhle vyholit úplně tu zem, aby se mu to nedotýkalo, aby to fungovalo tak, jak má. Že stejně slyším, že je to někdy dotčený, že to furt slyším tíkat, nebo fakat nebo něco. A tady byl starý, jo. Nevím, jestli ukazoval, tady dostal ještě hromadu listí. To vím, že mají rádi, tak ať si hrajou. Hromadu trávy, dostali seno. Dostali granule, tak myslím, že jsou v pohodě. A já jsem včera prodal dva králiky. S pánem jsme se bavili, že původně chtěl samce od stříbrný. Od té co mám novou, tak jako říkám, no dobrý, pak nějak se nevozíval nebo něco, tak jako, to je jedno, tak je prostě budu na maso. A pak se ozval, že teda si vezme dva, ale že chce samice. Šedý samice napsal. Tak já jsem to pochopil, že chce samice od tý stříbrný. A on chtěl ty šedivý, co tam jsou, od tý druhý, co jsou šedivý. Takže musím zpátky do Jablonce dneska a vyměníme králiky. Mně to je jedno, jestli jsme ty nebo ty. Jenom taký trošku misunderstanding, ale nakonec myslím, že v pohodě. On se vezme nějaké králiky, sám budou sloužit. Už ode mě má jeden známý králika a ten říkal, že maximálně spokojený, že to je samec, jak má být. Sebral tenkrát si jeho senátor, vybral bílýho králíčka. Tak to je, myslím, jediný, co jsem prodal. Ne, ještě jednoho. A tam jsem si nevšiml, prodával jsem, myslím, samice a on to byl samec. Paní se to taky neskontrolovala, to byl úplný začátek, tam jsem vůbec nevěděl, jak se to poznává. Paní to nenapadlo, mě nenapadlo jí říct. A teďka radši, když ho povezu, tak radši mu řeknu, ať se na to taky podívá, nebo mu ho chytnu, podržím, ať se podívá sám. Ať máme jistotu, ať ještě jednou nemusíme jezdit.
pozabil jsem pár slimáků, něco jsem posekal. A teď musel jsem řešit v jablonci věci, nabalit si nové věci, abych to mohl zase navíc sem. A pak budu se ještě vyklidit tu boudu, abych si tam s tím, co si sem přivezl, abych si to mohl zase tam nacpat. Protože jinak... A přemýšlel jsem, že ideální by bylo, ale nemám ani korunu teďka, takže to bude ještě pár měsíců trvat. Jak mám jednu garáž, tak koupit ještě jednu garáž, tu stejnou, tu dát 5 metrů vodní, takže by byla garáž, 5 metrů nic, garáž, těch 5 metrů bych zastřešil jenom a měl bych takhle 11 metrů místa, kam by se dali lifrovat věci. Na tom, kde to není zastřešit, tam by mohlo být dřevo, no všechny tyhle zbytky, co mi jsou jedno, a v zamčeném by byly, já nevím, ostatní věci. A mohl bych tam dát třeba skříň, a mohl bych tam dát stůl pracovní nějaké, a mohl bych konečně, i když prší nebo je hnus, tak bych si mohl, měl kam zalíst, abych mohl něco dělat. Konečně sluníčko a já musím frčet. Jsem dohodnutý, že po třetí nějak, že budu ve Blonci, tak to tak akorát, že to tady pobalím a vyrazím. Tak se mějte, tohle uvidíte snad v pátek. No zkusím to dneska ještě sestříhat a někam odeslat. Tak se mějte. Díky za sledování. Jo, bych vlastně mohl říct pro ty, ještě mě teďka tak napadlo. To bych mohl ještě udělat jednu věc. Myslím, že dost lidí, co asi mě sleduje teďka nově, nebo co tak v průběhu koukám, takže to je asi cca 3 lidi denně, že mi přibydou. Tak kdybyste náho nevěděli. Tak tohle, co se tady stavím, to je 4x3, takže 12 metrů. Tady je akorát patro, kde je postel. Tady budou takhle přidělaný právě soláry, co jsem si přivez, tak ty budou přidělaný tady. Na střeše, ty jdou dovnitř, tam je všechno na solár, jenom 3 zásuvky jsou na 220, co je tamhle, kdyby náhodou solár nefungoval třeba v zimě. Tak na boudu tam jsou 3 zásuvky udělané jenom kvůli lednici, televizi, abych si mohl nabít počítač. Tadyhle z vrhu jako. Celý to je udělaný jenom, tyhle jsou betonové patky, ty jsou jenom položené na trávě. A celá ta bouda je jenom položená na tom. Není to nějak dohromady spojený. Táta říkal, že jsem blb. Více lidí to nechápe. Ono původně to nějak měla tato. Tak jak jsem to původně chtěl, tak tohle to mělo být tady, mělo to být na středu. Pak jsem si to nějak rozmyslel, udělal jsem to takhle na kraj. Vypadá to trošku blbě. Ale třeba to někdy ještě opravím. OSBčko celý 8 cm tam je vata mezi tím, pak jsou palubky. Tady bude někdy něco, tady udělám přes to, ale ještě nevím co. A teďka právě ještě mě chybějí hromada věcí na tom. A pozemek, co tady mám, tak tady je 8600 asi. A tady právě takhle jako je zahrada, to asi jste pochopili. Nějaký zvířata. Přemýšlím, co ještě, protože já si myslím, že ty kozy budou žrát víc tu trávu. Ale nějak se jim do toho nechce. Takže všichni ovce, ale mě ovce úplně nebaví. A hlavně mi to maso ani nechutná, nevím, co bych pak dělal s velkými ovcema tady. Jako jen tak je tady mít, to se mi taky nechce. Takže spíš nějaký telátko a mít ho na maso potom. Ale to je ještě takový. A tam vzadu. Takhle když to vezmu. Teďka co jsou takhle za mnou je kurník, tak za kurníkem přes vodu, tak tam bych chtěl mít prasata někdy v budoucnu. Tamhle je rybněz, aťka nevidím kam ukazuju. Tam je malý rybníček, jak teče ten potůček, tady je takhle potůček. Tak tam je rybníček, kde měla paní husy, kachny, něco takového. Tak tam někdy v budoucnu, že by byly taky. Tam ta část, od sousedů k boudě, ta by měla být stavební, aspoň podle územáku. Ale snad to je pravda, protože někdy v budoucnu, když někdy v budoucnu budu mít prachy, což si myslím, že nikdy nebudu mít. Tak bych tam chtěl postavit barák, nebo barák, já chci velkou dílnu s garáží a nahoře by byla jedna místnost prostě na přespání. Jako já nic jiného nepotřebuji, chci hlavně dílnu. A to je asi všechno, jinak já tady, a tam jsou stromy vzadu nějaký ovocný. Bavili jsme se s tátou, že babička až nebude, tak jemu se už nebude chtít bejt v baráku sám. Takže by si když tak tamhle hodil nějakou maringotku, říkal, tam seš dost daleko, tam je to nevadí, tam si klidně dej maringotku, tam si dělej co chceš. A když bude potřebovat, tak mu pomůže, když budu potřebovat já, tak mu pomůže a nemusíme jezdit hodinu tam zpátky.
což bylo takový jednodušší. A mě to jedno, jestli tam na konci někdo bude nebo ne. Ale hlavně bych chtěl, já doufám, že vyroste. Už kecám docela dlouho, skoro 4 minuty. Doufám, že tenhle ten plot vyroste, ten živej, a udělá takhle stěnu. A takhle bych chtěl mít stěnu. Tak, tak, aspoň kus, aby se nebylo vidět. Já to možná ukazuju, ale nic nevidíte, co? Čekejte, já to budu dělat takhle. Já mám radši, že koukám skrz. Takhle by byl plot, takhle přes celý, živej, velký, aby nikdo neviděl. Tam je aspoň nějaká část. Pak přes ty stromy a přes to už asi není vidět ze silnice, tak aspoň nějaká část určitě. A ideálně tady nějaké, a tady bym se byl fakt neprostupný, aby jsem sousedi nekoukali a nečučili sem ani lidi ze silnice, když chodí. Tak, a tady, když bude ten barák, tak tady už by nemělo být vidět, čeho dovnitř. A takhle teda, chtěl jsem přemýšlel než stromky, tak takhle udělat stěnu z dřevníku. A bylo by, to by taky šlo. Nevím, co je levnější. Já potřeba bych nějakou velkou sekačku. Že by to chtělo posekat. To bylo dobrý senu, ale to bych musel nějakého traktoristu, který by z toho udělal rovnou balíky. Tak myslím, že kecání bylo dost. Teď se fakt loučím. Tak nazdar, díky za sledování, díky za odběry, za lajky, za komentáře, za všechny tyhle věci. A mějte se.